Jmenuji se Veronika Banová, je mi 21 let a studuji obor právo na Západočeské univerzitě v Plzni. Obor právo jsem si vybrala, protože stále věřím ve spravedlnost a chci pomáhat lidem. Ve svém volném čase ráda vařím a poznávám nová kuchyně. Chci být součástí vytváření lepší budoucnosti pro všechny. Za dobu své existence pomohl stipendijní program organizace Romea stovkám studentů. Přispějte a staňte se tak těmi, kteří budou romským studentům pomáhat v cestě za jejich sny.